Lenka Police, dobrý večer. Ano, dobrý den, prosím vás, já tady sedím teďka s pánem v tramvaji a mám tady podezřelý pár, který mám pocit, že se snaží zneužít jeho starého věku. Vede ho pohlubí kam, tak radši se ozývám, abyste si zprostředili. Pán se mi tady vyjádřil, že tenhle pár ho kapánek obtěžuje, vezou ho neví kam. Mám starost, aby neskončil ve špatných rukou. Dobře, tak s tím pánem vystoupíte na té zastávce jako Kino Luna, jo? Ano, jo. Dobře, to se dám na vodní oddělení teda, jo, a zkusíme tam hnedkom přijet s Rytkou, jo? Takže počkáme tady na zastávce Kino Luna.